Tak ahoj, ahoj přátelé, já vás vítám u dnešního streamu. Dneska se s Katie a se Studnou podíváme na hru. Na hru Devour. Já tady dělám ještě prvotní nastavení. Tak. Hru hrajeme všichni poprvé. Nikdo tak z nás ještě nehrál. Jako outfity tam jsou libový. No jenže zase jsou všechny ty outfity za prachy, víš co? Ale já myslím, že si je pak budeme moct odemykat postupem času díky těm bodíkům, co budeme sbírat. To nevím, jako... Mě by zajímalo, jak je budeme dostávat spíš. Já mám pocit, že za dokončení nějakého toho levelu, nějaký té hry, prostě dostaneme nějaké bodíky. Je to možné. No ale ty bodíky, co budem dostávat, tak těma si budem mykáš perky. Katie, ty nějak chraptíš, ne? Ne. Tak, ne, já nechci odejít ze hry, vole. Nastavení zvuku, neustálý snímání, tak. Takže dáme si... tak dáme noční můru, co vy na to? To dává plus 75% XPček. Jenže taky nás to nedvypne. Hele, tak nejde nic lehčího. Je normální, těžká a noční můra. Tak dej normálku. Tak dáme normálku. Hráčský kolize, ty necháme asi vypnutý, ne? Ať do sebe nebouráme jak idioti. Jo. Tak určitě. Tak. Necháme si ten hostinec. Na každý mapě teda asi děláme úplně něco jinýho. No, v hostinci budeme asi dělat pivo. Lol, ty pavoučci tam za náma. Hnusný. Prosto milý. Tak si zapni ten režim pro arachnofobiky. Ne, nechci. Budeme hrát takhle škaredě. Tak jdeme na to. Kinugawa, Japan. Using rituals remembered from her time with satanic cult The Watchers, Zara Yamashita has been attempting to summon the goat demon Azazel. Hidden away in the caves beneath a family-owned inn, Zara discovered giant nesting spiders to offer up as foul blood sacrifices. But the ritual has gone wrong, and now Azazel has possessed Zara's body and mind in the cruelest of ways. As a former cult member and one of Zara's loyal friends, you have finally located the inn after months of silence. You dread what awaits you within. Vy jste to oba asi skipli, co? Ne, já jsem to neskypla. Ne, já taky ne. Hele, když držíte pravý tlačítko myši, tak funguje to UV světlo, díky kterým bychom je měli dokázat zastrašit. A hned první hru si vybereme s pavoukama, jo? To jdou do prdele. Jo, jinak to UVčko se ti dobíjí postupem času, jo, v pravém horním rohu.
Ale co jsem chtěla říct, než nás to katlo dotýkat scény, by byla docela prdel, kdyby si zapnul ten mod pro arachnofobiky a ono by ti to tam naschvál dalo ještě víc pavouků. Jak se v té hře pokrčí? C-čkem. Já jsem si to přebindovala na myš všechno. Já první, co dělám, když vlezu do nějaký hry, tak si to přebinduju, ale já se musím ještě přenastavit citlivost myši. A já se chci podívat, jestli můžu... Jo, zorný pole, můžu si zvětšit zorný pole. Kde? Aspoň na 80. Nastavení, hratelnost. Nice, už to vidím. Mám 95. Teď je to lepší. Tak ono, když má člověk velký monitor nebo televizi... Ta díra tam. Já v některých hrách mám zorný pole na 120. Já jsem vevnitř, jo? Já vím. Jsem ale... zapomněla, co jsem si dala na skákání, ty vole. Kolečko. Já mám všechno nabindovaný na myši. Tak to já ne. Já kromě teda zapínání baterky a vyměňování baterie, což nevím k čemu je. Když nemáme nikde vidět, jakoby kolik nám zbývá baterky. To možná, kdybychom hráli na tu těžkou. No ale ty jsi tam ty baterky zapnul. Hele, to nějaký papír. Tak já to přečtu. Všechno je připraveno. Připravila jsem poslední oltář. Máma a táta se pokusili překazit mé plány, tak jsem je musela zastavit. Nemůžu dopustit, aby se cokoliv dostalo mezi mě a Azazela. Už je skoro tady, cítím ho. Ostatní možná selhali, ale tentokrát jsem překlady rituálu ze starých textů dělala sama. Jsou přesné. Mimo to vím, že mám sílu, abych ho ovládla. Poté strach pomine a všechno bude mé. Mají tam hrubku, ale přejdu to. Tady je nějaký kvítek. Hele, tady se sbírá nějaký kvítky. Já nevím, jestli ho tady vidíte taky na ty poličce. No, nebo... Jo, tak si ho pojďte vzít. Je jich 25. Je to asi nějaký collectibles. A nebo je to úkol této hry ten... je pozbírat. Jinak si ten papír můžeš taky odevřít a podívat se, jak vypadá. Jej, já tady vlezl do skříně. Aha, takže máme hiding spoty. Vidíte mě v té skříni, když do ní zalezu? Tady tím rohem? Já vidím, jak se tam vždycky portneš a potom to zavřeš. Lol, tobě úplně svítěj fousy a vlasy. Jaj, vlez tam. Počkej, ona ta postava automaticky vypne baterku. Tak to je dobrý. Akorát nevím proč, ale když jsem v tom a snažím se mačkat baterku, tak mi to tam ukazuje... Hele, tady je medkit. Super. Jo, dobrý. Tak to nebylo to. A v dolním pravém rohu mi to ukazovalo... Hele, ty vole, mlíko. Jak chci mlíko, já se chci posrat. Tak nic. Dáreček. Tady je dárek. A tady je další kytka v tom rožku. Oh shit. Co se stalo? Co to je? Já nevím, ty vole. Hele, tady je další kytka. Jo, to si vlastně říkal už. Jo. Tak asi máme pozbírat 10 těch dárků. Tady je pavoučí díra. Aha, já mám jsem pocit, do ní že těch dárků bylo ale 40, mám pocit. Jo, dárků bylo 40. Já mám tady jeden z 10. Když dáte, já nevím, na čem to máte nastavené, já to mám dané na kvéčku, jako otevření inventáře, jo? A tam mi to píše jeden z 10 dárků a 2 z 25 květin. Počkej, otevření inventáře, to ani nevím. Já to mám na tabulátoru. Zobrazit klíče. Akce. To je teda na kvéčko jsem si to dal. Pustit předmět. No, to zobrazit klíče. Jo, aha. Nemáš žádné klíče. No a dole uprostřed... Já to mám na káčku.
Já si dávám vždycky jako, takové věci na kvé, no. Jako klíč. Hele, tak já, no, tak já si to svým způsobem můžu dát taky na kvéčko, protože já na kvéčku nic nemám. Aspoň nebudu muset moc daleko. A nebo víš co, já si to dám na Ečko, já jsem zvyklá mít nějaký věci na Ečku. Flashlighta se vypíná Fkem? Ty jsi zahodil tu lékárničku. Ty můžeš stejně níst jenom jednu věc, mám pocit. No ale on jí zahodil. Proč si to zahodil? Seber, ne? Tak to odnes k hlavním dveřím. Já jsem ji odnesla. Ne. Tady jsou psychoschody nahoru. Já to jsem došel do nějaký koupelny. Tak návem si jí ty. Ne. Jo, vidím. Jsem vzal nějaký šampon. Čemu ti je šampon? Já nevím. Může mi někdo říct, jo, to nelevituje dobrý. Je, tady v té prostřední vaně je kvítko. Já chci tohle. Já chci ten zvon. Já ty hajzly zabiju zvonem. A čím vyhodím tu věc, co mám v ruce? Máš to klasicky na G-čku, myslím. Na G-čku, no. Jo. Ale nevím, na co jsi to přebindoval. Na nic. Tady tu lahev, víš? Oh, tady je nějaký oltář. Nic to nedělá, když to sebereš. Protože pak máš ještě to možnost to použít. To vypadá, jo, tohle jak klíšťák, ten oltář, ne jak pavouk. Tohle ten oltář byl tam vepředu taky, ale byl pokrytý pavučinama a byl nad ním jiný symbol. Tady máš symbol kozy. Kozy. Nemáme se náhodou pamatovat ty symboly. A tam byl symbol toho pentagramu. Jo. Obrácenýho. Tak já jdu zase do té hlavní chodby, kde jsme vešli dovnitř. Než půjdeme nahoru, tak bych šel ještě tady do té části. Tady je nějaký smetí. Oh shit. Je, tady je další dáreček. Našla jsem další kvítek. Kdo? Co to bylo? Sebrala jsem kvítek, toto bylo. Ten kvítek je hned u vchodu, jak jsme vlezli tím oknem, tak na pravý straně jsou tři skřínky a uprostřed je v poličce. Aha, já mám disconnection. Dobrý. Je, tady je kuchyně. Tady je ten šampon. No, to jsem shodil já? Uj, jsem tu kopl do něčeho, ty vole. Nějaký rádio, popelník, další kvítek. Další lékárnička. Mám další kvítek. Haló, tady. Vybeguju u kvítku. Jo. To spíš vypadalo, kdyby skakala. Ok. Kdo nechal odevřenou tu ledničku a nechal steplat všechny ty lahváče, ty vole. Taký hřích. Jak chci tenhle čajovej set domů, ten je hrozně hezký. Ta černá se zelenou. Já beru tu lékárničku a dám ji někam k tomu hlavnímu vchodu, jo? Mě by zajímalo, k čemu je ten šampon. Já možná ten jeden šampon pro jistotu vezmu, protože ho vždycky můžeš zahodit, když zjistíš, že je ti úplně k hovnu. Mm-hmm. Počkej, tady je na zemi. Jo, tady je další kvítko. Bral jsi to kvítko, co je v kuchyni dole v tom? V poličce? Tady? Tady dole? Ne, já jsem tady do něčeho kopnul a strašně jsem se lekl a utekl. Tak jo, tak já beru teda ten šampon. Ale já tady slyším někde ještě další dárek.
Může být třeba nad náma. To bude ono, protože přímo tady v těle místech. Jo, to bude nad náma. Tak jdeme nahoru? Jo, tady byly někde schody nahoru. Tamhle, myslím. Jo, tady. No počkej, tak neprojdeme první tady tu část celou? Jo, tak asi bych to prošel první dole, ne? Katie. A tady je to zamčený. A mám další lékárničku. Zamčený. Tak tady je to otevřený. Já zahodím šampon a beru lékárnu. Jo. Zamčený. A tady je další lékárnička. Za těch lékárniček. Je, tady je dáreček. Naproti té kuchyně jakoby. Další šampon a lékárna. Podle mě to není šampon, ale nějaký čistící přípravek nebo žíravina. A nemáme to nalít do toho oltáře třeba? Já slyším ten dárek, ale nevím, jak se tam mám dostat, kurňa. No musíme najít klíče. Pojďte si tady pro ten dárek, co je dole. Ty jsi šel po schodech dolů, jo? No my jsme ani nevyšli nahoru. A tam vzadu vlevo. Studno. Ten byl dokonce červený. Vzadu vlevo. Jo, ale u tohohle dárku mi to ukazuje 40. Aha, tak oni jsou asi různě barevné. Mě to ukazuje u všech 40. No ale když si otevřeš inventář, tak mi to ukazuje 3 z 10. Ale jakmile ten dárek sebereš, tak mi to ukazuje 40. Jo. Takže je to podle mě bug. Počkej, já vezmu ten šampon tady v té koupelně. Hele, ty šampony jsou všude, takže to nemusíš brát. Nahoře jsou vždycky... Nahoře vždycky šampon a vedle něj lékárnička. A chci ho zkusit nalít do toho oltáře, co je tady, víš? Vejce musí být umístěny na svatyni s odpovídajícím symbolem. Je, tak my musíme najít nějaký vejce. To je, co pak máme Velikonoce, ty vole? Nevím. Ale zkusil jsem dát ten šampon právě na to, víš? Na ten oltář a napsalo to vejce. No, tak tím pádem budeme to vajíčko asi dávat tam do té sedačky, nebo co to je. Do toho trůnu, jakoby. No. A to vajíčko bude mít asi na sobě symbol té svatyně, takže pentagram, a nebude kozu. Tohleto vyvolávat zrovna ty démony, nebo tak? No, je možné, že jak položíme první, tak začnou běhat. Hele, tu jsou taky dveře. Mně se líbí, že zatím je klid. No, já taky, doufám, že vydrží. Hele, já jsem našel baterku. A tady je kvítek mezi těma pračkama. Je, hele, tady na té pračce ležela baterka, máte ji tam taky? Ne, tu se bereš jednou. Jo, tak ty ji se bereš. Jediný, co se nám šeruje, jsou ty kvítky a to. Jo, a tím, že tu baterku použiješ, tak se ti změní na tom UVčku z toho fialového na půlku oranžového. To bylo za divný zvuky. Teď jsem sebrala taky baterku. Dáreček tady. Já se netěším, až začnou vycházet ti pavouci. Tady je stromeček vánoční. A hned tady další. U schodu, hned tady... Tady vzadu. Pojď sem, tady máš dárek. Tady vzadu je kvítek, dárek a nějaký papír. Jo, taky mám 4 z 40.
Rituál je hotov. Cítím, jak se má podoba mění a ukrutnou bolest. Takhle se to stát nemělo. Všechno jsem udělala správně. Měla jsem mít kontrolu. Slyším jeho smích. Ve své mysli. Pomalý a dutý. Nepřestává to. Pořád to je na okraji mého vědomí. Jako pohybující se ozvěna. Mm-hmm. Už se mi ta hra nelíbí. A tady je ta jeskyně. Chceme tam jít? No, asi ne. Protože tady na druhou tam... stranu je taky dárek a vevnitř v tom domečku je jedno kvítko tady. A já si vezmu ten dárek na té druhé straně. Ty vole, ta zelená voda, v tom se nechceš koupat. Mňamina. Hele, tak jo, tak každý dárek, každá barva dárku má jiný počet. Ale podle mě to je nějaký vánoční event. A že nazbíráš na různých mapách, na všech mapách, tak ti to odemkne třeba nějaký skill. Kde šiplo to kvítko? Vevnitř, za tou zelenou vodou. Hele, tady je taky kvítko. Tady hned u těch schodů. Vytrž tu tam. U mě. Tady. Mě tě nevidím nikde. Je tam úplně schovaný. Tady je úplně schovaný u těch schodů. Ono se tam nedá jít, jenom ho tam čapneš. Aha. A nevím, kde je ten kvítek, o kterém jsi mluvil ty. Ten jsem viděl tady. Tady. Tady je takhle. Vedle židla. To stoličkou. Tak už jich máme 10. Zbývá 15 kvítků. Já jich mám 11. Se dá odevřít. Já jich mám 9. Tak to jsme pozbírali některý a neřekli jsme to. Nebo respektive ty jsi sebral jeden a neřekl to. Já jsem řekl zatím všechny kvítka. No ale ty jsi mluvil ještě o nějakém kvítku tady v té, to jsi mluvil jako o tom kvítku tady u té... No, u té stoličky. Toho, jo, aha, okej. Já mám docela jako vítr z těch pavoučích děr jako. Já taky. Z toho začnou vylejtat nějaký macatý, chlupatý pavouci. Neříkej to! Už teď mám husinu. Vole. Ty se bojíš pavoučku? Já nemám rád pavouk. Ty jsi arachno? Ne, jako to ne, ale nemám je rád. Mě spíš dostávají ty kosti tady všude. Počkej, vzali jste si tu kytku v té vaně? Jo. Myslíš, jak tam byly ty tři a ty jsi říkal, že je uprostřed té vany? Ano. Teda v té prostřední, ano. O tom jsme si vzali. A... No jinak si nepamatuju, že bych někde bral. Hele, tak asi je čas jít do horního patra, ne? Tady jsou další kosti. Já mám pocit, že chodím do kruhu. Tady je nějaký oltář. Už se tě nechce jít do tý, jo? Já jsem se tam jenom nakouknul a slyšel jsem tam nějaký zvuky. Tady je lékárnička. A papír další. No a to musíme podle mě najít klíče někde nahoře asi. Jo a ten oltář má přesýpací hodiny. Co? Takže když najdem vejco s přesýpačkama, tak víme, že to patří tam. Tady je šampon. Tady vzadu je vstup. Za šampon na ně! Tak jdem nahoru? Harry, jdu do baráku. Tady slyším nějaký divný šeptání, to se mi nelíbí. Fuj. Ty vole, tady mají dobrý sandále. Oj. Šampon, lékárnička. Hele, co se pochopil? Tady je kvítek, tady je kvítek, tady je kvítek. Jo. Já jsem se lekla, vole, toho psa. Ty vole, mi to myslím, povídej. Myslím, že to je ve hře. Je, tady myslím, se dá že dojít. To je ve hře. Sorry, jako. Hele, ta baterka. Jediný, kdo nemá baterku, seš ty, tak si vem a použij Gčko. Nebo já nevím, na čem to máš. Arko.
No, vyplejtvej si to rovnou, no. Dobrá práce. Ty vole, tady mají ty pověstný čínský záchody. Koukám na to. Ví to dřepící. Hele, už jsem je... Přitom se to musí hrozně blbě umývat, protože se musíš proto sehnout. Tady je kvítko v koši. Tady v koši je kvítko. I když oni jsou zvyklí všude dřepět nebo klečet. Hele, ale já už jsem tady na těch záchodech byl. V koši. Tady je šampon, lékárnička. Je teda něco na tom záchodě? Ne. Nic. Kde jsi říkal, že je kvítko, nebo co? Tady v tom. Tady v koši. Tady. Ty vole, kýbly tady všude, rozkopávač kýblů. No, tady je další kvítko. Je to jsou schody tady v rohu. Kde tady? No tady v rohu. Já vás nikde nevidím. Tady, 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 yeah. Jsem na tom kvítku. Já šel špatky na žacho, když jsem se šla schovat. Nemůžeš se schovávat na hajzlu. Co to je? Kdo mi řekl come on, vole? Ty jsi řekl ty, sešel? Ty jsi řekl over aha. Here. To řekla jako moje postava, jo? Jo. Tak je pitoma, ty vole. Ve mě škublo. Taky jsem selek. Nope. Ah no, yeah. I look at this. Co to kecáš? Sure. Nope. Hey, this way. Počkej, ale to říkáš ty okay. S tím černochem. Já vím, já vím. No. Jo, ty yep. Mačkaš 1-4. Nah. Yeah. Come this way. No problem. Hey, come here. Okay. Sure. Look. Sure. No problem. Over here. Yep. No. Okay. Here. No. Sure. No. No. Sure. No. Look at this. This way. Je, tady je kvítko. Mi tady. Ten pocit, když držíš v ruce lékárničku a ona mluví a tou lékárničkou se mlátí do hlavy. Dej si pořádnou. Pojď sem tady za tou bednou, jak kvítko. Já už mám 13. Já 14. Já už vím, na co jsou ty lékárničky. No, aby jsme se léčili. No, ale to... Spíš na co ne, je ten šampon. Ty se neléčíš. Až umřeš, až tě odnese do těch pekel, jakoby. Jaj, tady je dlouhá chodba do někam. Tak těsní. Ne, on tě odnese do pekla a ty budeš mít šedou obrazovku. A my ti musíme donést lékárničku a jakoby tě oživit. Jo, to jsou schody dolů zase. My tu chodíme v kruhu, ne? My musíme najít klíče. Aby jsme se dostali do těch pokojů. Jenže ty skříně nejdou ani otevřít. Ani toaleťák nejde sebrat, ty vole. Ty vole, až se posereš, tak ti bude jedno, že nemáš toaleťák. Já chci Baťovi dřeváky, jdeme. Ty dřeváky si bohužel taky vzít nemůžeš. Tady mají klasický pantofle. No. A tady nejde otevřít ani ta kabinka od hajzlu. Já myslím, že my budeme muset do té jeskyně teda. Mně se to nalíbí. Mně taky ne. No, já mám takový pocit, že v té jeskyni budeme sbírat ty vajca a ty další pičoviny. A nebo tam najdeme jeden klíč. Okay. Ten bude od nějaký místnosti. Ale mám další baterku. Yeah. Ah, dobře. Kam jste šli? Já nevím. Jo, ale sebrat už mi, nebo použít už mi nejde. Protože máme všichni... jakoby plno, takže tu baterku teď nevyužiju. Hele, jak ale byla venku ta zelená voda.
No. Tak co takhle zkusit do ty zelené vody venku nalít ty šampóny? Mohli bychom to zkusit. Takže nemám jak se dostat vám. Ano, jde to. Já liju šampon do ty zelené vody. A dělá to něco? No, nabíhá mi oranžový kolečko. A voda už není zelená, už je vodovitá. No a co s tím jako? Takže to musíme i do těch bazénků, tu vodu všude vyčistit. Já kdybych aspoň věděl, kde jsem. Tak jsem vyčistila i tenhle ten. Jo, tak jedu dál. Možná, že tím, že to vyčistíme, tak tam něco uvidíme. Mám další šampon. Já taky, tak hledám další vodu. Já jsem slyšela rolničky. Já taky. A tady ta voda už není zelená. Já ani nevím, kde jsem, takže... No, my jsme venku. A nevím, kde se tam... A jo, tady ten rybníček taky už není zelený. Dlouhatánskej. Tady je díra pavoučí. Proboha, kde to jsem? Aha. Já taky nevím, kde jsem. Tak jsme vyčistili asi všechnu vodu, ne? Nevím. A nebylo v té vodě něco? Byla prostě jenom zelená. Jo, ale jestli třeba se... Tady je další baterka, ona se respavla. Tam jak jsi sebral na té pračce baterku, tak ona se respavla. Ty vole, já se tak bojím, jak slyším ty divné zvuky. Já si pro jistotu vezmu zase tu lékárnu. No. Tak myslíte, že musíme jít do tý? Do jeskyně? Studno. No. Kde jsi? Já jsem se ztratil. Já se tu bojím. Já taky. Ještě, že nemáme sanity, která by nám klesala. Já už bych měl v prdeli všechno. Je, tu je další baterka. Ale já chci ještě něco vyčistit. Já jsem už venku někde. Někde. Já už jsem zase někde vevnitř. Já jsem se dostal ke spavnu, jak? Přestaň brečet, všechno bude dobrý. Kde seš, tu někde? Svůj! Co to bylo za zvuk? Ona bleje. Kdo? Co to je? Ona vyblila vejce. Kdo? Ale kdo? Beru kde? Ho. Já jsem byla v té jeskyni, vzala jsem vejce, vyblila ho. Počkej, tak proč jsi tam nešla s náma? A jaký vejce? A vyblil se na mě pavouk a já ho usmažila UVčkem. Tak nemusíme tam jít všichni pro to vejce? Vyblila? Já nevím, to vejce
Takový zelený. Já nevím, kam ho mám dát, ale zkusíme ho dát prostě do jednoho z těch oltářů, ne? Já se spal. Vejce musí být očištěna před umístěním na svatyni. Tak už víme, k čemu máme tu zelenou vodu, teda tu vodu. Hele, ten pavouk tady byl asi jenom jednou, no. No já jsem ho, on na mě vylezl, jakmile jsem chtěla jít do toho. Do té jeskyně. Jo, hele, ta voda zase zelená, když v tom meju to vajíčko, takže budete muset vždycky tu vodu zase očistit. Jo, už je zase zelená. Dobrý, tak ty, počkej. Studna jme je. Studna zase čistí tu vodu. Jo, tak počkej na mě. Já chci být vedle tebe ta typka až do vejce. Ta typka je v tom baráku. Ona tady běhá v tom baráku. Ta ženská. Každopádně na tom vejci je nůž Díka. No tak tady je asi ale zamčený ještě. Vejce musí být umístěna s odpovídajícími symboly. No tak máme prostě vejce s Díkou, takže jakmile najdeme svatyni, která má Díku, tak to tam můžeme dát. Hele, vybíle další vejce. Tak ho seber a běž ho umejt. Jdu. Já tady to vejce položím. A jdu rovnou s šamponem po tobě uklidit. Jo. Dělá, jak byl špína. Mám na něm plamen. Plamen jsme taky nenašli, jinak vejce jsem nechala v té jídelně, jak tam jsou ty stoly. Tak já tam jdu dát i toto. A spíš bychom si ho mohli donést do toho, do té hlavní chodby. Čak ta je hned vedle. Tak to můžeme nechat tady. Ty vejce se hejbou. Že jo. Jsou v tom nějaký příšerky. Tak, já si s proměnutím vezmu... Už jen kvůli tomu já nechci někam dávat k nějakým oltáři. Tak. No, Bermužit tam nejde vyskočit. No. Tak to musíme znova všude projít. Hele, tady se objevil klíč. Tady nějaký klíč? Klíč od místnosti číslo 6. Hele, pozor, pavouk. Mám další vejce. Jdu ho umejt. Já jsem malem řekla, že ho jdu uvařit, ty vole. Hele, tady se nám otevřela místnost. A je tady další klíč. Místnost číslo 7. Ty ve, nevím, a to je papír. Tak já přečtu papír. To jsou přesýpací hodiny. Co se to děje? Proč mě trestá tímhle způsobem? Mé vidění je tak... Je jak kaleidoskop světel. Tenhle večer jsem hluboko v sobě cítila hlodavou bolest a z mého hrdla vyšlo vejce. Vyklubalo se přímo přede mnou. Tolik nohou a tolik očí. Myslím, že je to moje dítě. Všechny jsou moje děti. Bože, mami, tati, prosím, odpušťte mi. To se mi nelíbí. Já jsem upálila pavouka. To je v pořádku. Jo, já myslím, že se ti nelíbí ten zvuk, víš? Hele, to jo, jinak taky to s tím blitím vejce, tak to jsem právě viděla typku, jak vyblila vajíčko. A hele, pak zdrhla jsem a tady vyblila další. Tady je kvítko a stojánek s trojuhelníkem, nebo jakoby s pyramidou. Kde? Počkej, kde? pyramidový vejce máme, já ho nesu, jo? Tady. Jak byla ta zahrada, kde jsem vás posílal pro dáreček? Kolem recepce. Kde je to kvítko? Kvítko je tam za tou lampičkou. Tam, vzadu u toho oltáře. Jste ready? Ne.
Já jdu radši do skříně. To vejce zčernalo. Ono hoří. Co to je? Nevím, ten oltář schořel. Co to je za zvuky? Já tu nebudu, čau. Ne, tam jsem to lít já. Ahoj, Petmene. Od teďka už nikam sám nejdu. Kde jste? Aha, hele, Petman píše, že ti pavouci, co tady chodí, tak nám kradou ty vejce. A že doporučuje je skladovat na jednom místě a jeden z nás to místo bude hlídat. To bude. No ale já jsem viděla, že ty pavouci sem chodili a nosili další vajíčka. No jestli to nebyly ty, co ukradli. To, co ona vyblila, ne, tak oni byly, to ukradli. Ty vajíčka byly špinavý. No však ona je vyblila a oni je ukradli, aby jsme je nenašli. Co to je? Pavouk! To je ona. Ta to vyblila. Umři! Ta asi neumře, ty musíš... Ona tě ukradla. Já jsem v té jeskyni, vemte lékárničku a přijďte pro mě. A jak se mám dostat k tobě? Jo, do jeskyni. Já mám sebe. Jo, počkej, tady jsou ty díry asi do různých místností. Já lezu nějakou dírou ven. Jo, už vidím východ z té jeskyně, jdu vám naproti. Ale přineste mi lékárnu. Já vůbec nevím, kde jsem. Já vůbec žádnou nemůžu najít teďkon. Já mám lékárnu. Teď se někdo vběhlí do baráku. Mám, běžím. Pomoc, pomoc. Už tě oživuju. Já jdu pryč. A kde jste vy? Všude. A zároveň nikde. Pustíme si telku? To nešlo. O, za tou televizí je Kvítko. Na té televizi. A jo. Já jsem koukala skrz to a normálně jsem ho tam viděla. Ty pí. Kde jste vy? U té televize, u té zahrady, kde jsme spalili ten oltář. Já jsem teď u vajíček. Je tady bonsai, nebo co to je? A kde Pavouk. Nepamatuju. Dead. Já si to nepamatuju. No, teoreticky na začátku. Jsme u toho spáleného oltáře prostě. Já jsem u vajíček. No, tak tady ne. Tady. Tady je šampon. Musíme najít místnosti 6 a 7, ty budou podle mě nahoře. Kde že bylo to Kvítko? Na té televizi. Na televizi. Tady pojď. Kde jsi? Slyším zase Pavouka, jo? On zapl telku. Já se lek. Jak se ti povedlo jí zapnout? Já to slyším nedělám, tady já. Někde Pavouka. Já nevím. Prej máme druhou nejtěžší mapu. Mám další vejce. Mám další vejce, ono bylo tady v kuchyni. Jo. Bylo umejt. Ale tady slyším něco, nějaký čvachtání. Petmene, pojď, jdeme nahoru. Najít místnost 6 a 7. 8. Takže tato bude 7? Jo. Katie, tady je oltář s okem. Oko nemáme zatím. Slyšel jste? A já furt slyším někde toho pavouka. Já ho taky slyšel. Jdu umejt vejce. A tady je, zmrde. Uhoř. Jinak nepalte ho oba. Mám vejce s lepkou. Oho. Dobře. A tady je Kvítko v místnosti 8. Vzal jsi ho, Petmene? Tady?
Já jdu umejt tu vodu. Petmane, umejt vodu, řekl? Ty vole. Jo, já jsem ti řekl Petmane, protože tady čtu od Petmana. Ale tady je vajíčko. Tady je oltář s drakem, co si žere ocas do kruhu. Já mám vajíčko, seber, ale... Seber ho. Mám. No však píš s ním k té vodě ven. Ven, jak jsem dostal, ten se tam hovor tu. Jak, no, najdi. A tu ty je další dárek. Další vajíčko. Drame, tady je další vajíčko. Tak počkej, už jdu kde. Tady takhle. Jo. A tu je baterka. Slyším tu ženskou se smát, ty vole. Tady mám to vajíčko, no. Já vím. Já jsem to šel zkontrolovat. Tak pojď. Kudy se dostal? Vy jste nahoře? Jo, už běžíme ven. Já mám u sebe šampon. Ne, co se děje? Ona běží za náma. Utíkej. Jí musíš vypálit oči a zdrhat. Nějaká voda. Tady. Ty si vem ten bazén, já vezmu tady tu... Pomoc, prosím. Pomoc. Zabijí tě? Jo, pomoc, prosím. Kde seš? Kde tu jsem? Jo, ty musíš najít nějaký ten otvor. Katie, pamatuješ si, kde byl oltář s tím? Ježišmarja, ta hvězdice. Jo, pentagram. Tady. Pentagram. Kládám do pentagramu vejce, jo? Já tě vidím. Nějaký otvor, rychle pryč. Au. Já tě vidím. Pomoc, kde to jsem? Já jsem v koupelnách, pomoc. Kde mě kde vidíš? Kde jsi? Já jsem schovaná v té skříni. Ty potvoro! Pomoc. Kde to jsem? Prosím, pomoc někdo. Kde jste? Vydrž, já jsem schovaný, já se bojím. Měli jsme ho asi nejdřív fresnout, než si použil další vejce. On má neomezený čas, to nikde neutíkalo. Ona teď chodí u mě. Já ale vůbec nevím, kde jsi... Oh, pavouk! Tobě nic neudělají. Ten pavouk na tebe plive. To je ta ženská pavouk. Teď si nejhorším odtáhne znova. Kde jste? Někdo? Proč jsi splazil nahoru do baráku? Já? Nahoru? Já nevím, já někoho z vás vidím se plazit nade mnou, jakoby. Já jsem se nahoře spavnul. Jo, on tě tak nahoru? Ne. Já jsem vyšel. Ono asi záleží, kterou dírou vylezeš. Jo, asi. Jo, hele, tak oni začali stavět pavučiny, aby jsme nemohli opouštět místnosti. A ty tu pavučinu musíš spalit tím UV světlem. Já tu svini slyším někde u mě. Já ji taky slyšel, tak já hledám teď lékárničku, ať můžu jít nahoru pro studnu. Tady je pavučina u mě. Tady u mě jich je bambilion, těch lékárniček. Stojím tu na místě a vidím kolem sebe čtyři. Tady, počkej, jedu za tebou. Tady je lékárnička. Ona bleje vejce. Tady je hned lékárnička. Však já už jsem jednu vzal. Dobře. Já jí slyšela vybrat další vejce. Děkuju, dobrá vílo. Já jsem ztratila to své vejce. To nevadí. Fuj, to byl ale nechutný jumpscare. Fuj, hnus, ble, nemám jí rád. Je klíč. Kde jsi? Tady. Vítko.
Tady no, počkej, tady je vejce s tím kruhem. Trame, tady je kvítko. Jo jo, a tady je kvítko pod gaučem. Tam na židle. Hele, dárek. Pod gaučem. Katie, kde jsi? Tady. Hele, vejce. Kde bylo to kvítko? Jo, tady. Jdu umýt vejce. Jo, já mám za sebe šampon. Vzala jsi tu ty dvě kvítka? Jenom jedno. Tak jedno bylo tady pod tím a druhý no. Bylo tady na sedačce. Je, mám oltář s tím, oltář s mečem. Tady je další dárek. No. Já už mám 840. Tady, nebo pojďte sem. Jde tady. Na ty chodby, jak jste byli, tak vpravo. Za tebou. Jo, tady. Katie, ty jsi šla kam? Já jsem si tam vzala ty věci a... Takže ti tady to rovnou umělo tu vodu. Tady je dárek a kvítko a ten jo, oltář je, na to, tady na je ten oltář na tu dýku, jasný. Kde je kvítko? Tam byl jenom dárek, kvítko jsem tu neviděl. Ty si totiž řekl, tady je dárek a kvítko, víš? Jo, tak já chtěl říct ten. A tady je ten oheň. To máme taky dole, ne? Oheň a dýku. Jo, oheň a dýku máme. Tak pojďme umít tady to vejce. Já si myslím, že můžeme prohrát jenom v případě, že nás počapou všechny. Mm-hmm. A už se nebude moct jakoby poresovat navzájem. Kozel. Teď už jsem zase doma. Kozla máme taky. Slyšíte to? Slyším, jo, to ale nevidím. Je někde tady blízko. Je, tu je klíč od skladiště. Vyčistila jsem tu vodu. Hele, pojďte sem doprostřed. Se to nelíbí. Já mám vejce s kozlem. Co kdyby vy jste jeden vzali vejce s dýkou, jeden s ohněm a položíme všechny tři najednou? No. Okej. Okay. Víš co, protože podle tak mě... Tak já beru oheň s dýkou. A ty vem dýku. Ty vem dýku. Jo. Mám dýku. A kde tak je vyběžte spolu nahoru. Musíš si ho najít. Vedle sebe. Já nevím, kde je. Vy je máte vedle sebe nahoře. A počkej, já musím... já tady propálím tu pavučinu. Jo, tak ta je, tam je moje, no. Jo, tam je tvoje. Oh, ta mrtka je nahoře, ta svině je nahoře. Ne, tamhle, venku. Tady je! Má mě. Oh, mrcha, já jí pálil, ale. Já jí pálila taky, ale ona mě čapla svině. Hele, svoje vejce hodím k tomu tvýmu a jdu tě najít. Kam tě vzala? Do díry, já teď procházím těma kokonama. Jo, máš tak teď těma otázka. Kokonama, těma průlezama. Teď otázka, kde tě to spawne? Mně to nejde projít ven. Ono to jde blbě. Jo, jedna cesta mi taky nešla projít. Tak já ho budu zkoušet všechny, no. Všechny výlezy. Hele, vyblila vejce. Studno, oni jsou ty výlezy ho. Totiž zadělaný pavučinou. Jo, jdu ho umít. A ty nemůžeš to? Ty nemůžeš... Dobrý, už jsem něčím prolezla. Jo, spawnula ses nahoře. Tak já tě jdu zkusit najít. Jinak moje... Já jsem u oltáře s vokem. Jo, slyším tě, jak tu skučíš, stůj. Já mám to oko, tak mám to tam rovnou dát, až vás najdu? Ne. Vy jste na... Další věc je taková, patře? Že já jsem... No pojď. Jak mě čapla, tak já jsem nechala to vejce na schodech. My jsme tam hodili i ty naše. No, já mám oko, kde je oko? Nevím, ale počkej, on pak začne útat, tady jsou. Jo, já mám toho tvýho kozla. Tak jo, tak já položím oheň. Já se snažím najít to voko. Vyser se na voko, vem ten... Jo, počkej, to voko bylo nahoře, tam jsem se spavla já u toho voka. Já teď jsem nahoře někde. A, mám voko, mám ho tam dát? Tak jo, 3, počkej, 2... já nejsem u ohně. Už jsem u ohně. Studno, ty jsi 3, u svého?
Jo. Tak jo. 3, 2, 1, teď. Zmiz. Mě to napsalo 5 z 10. Pomoc! Au! Mě taky. Já jsem si měl dát ten... pro arachnofoby, ti vole. By mě zajímalo, co by tam teda na tebe běhalo místo těch pavouků. Ovečky, ne? No. Třeba. Srdíčka by za tebou lítaly. Já se lek, ty vole. Ty píčo. Já jdu ven, já to nemůžu hrát. Co to je? Tu je nějaká ženská? Já jsem si padla někde venku. No to je ta ženská, co tady všude bleje ty vajíčka. Já jsem někde venku. Já jsem u té jídelny asi. Jo, tady. Ty, vrať mi to vejce, vole. Děkuji. Nemáš zač. Já se vždycky schovala do skříně. Já nemám to. Já nemám nabité UV a ten pavouk mi krade vejce. Hej, ta ženská zase bleje. Hej, Pepmene, přestaň se mi smát, vole. Právě nám chtěl ukrást pavouk vejce s tím, s lepkou. Asi běží za mnou. Tak čau. Ne. Už běží. Ne. Ne. Ne, jsem to určitá, vole. Do prkínka, ale už. Chodce, když jsi tady ve skříni, vole, kakeš tady, vole. Já jsem dead. Jakože úplně? Ne, jako to v té jeskyni. Ale mám takový pocit, že jenom omezený počet toho, jak se dostat ven, protože já už to skoro nikde nemůžu jít. Začalo pršet. Prej, Batman píše, že ten útok začíná podle toho, kolik spálíme vajec. A že když spálíme už 8 vajec... Mě to je lepka, já jsem u hortáře z lepky. Poslouchej, že až spálíme 8 vajec, tak to bude podobné jako démon a bude útočit každých 20 sekund. Tady u mě hned dá raketu orta... Že prej nejlepší tamte. Je to pálit po 8 vajících. No ale jak mám spálit 8 vajec najednou jako? Teda po 4 vajících, tak pardon. Já už jsem si to matematicky počítal v hlavě, že to je... Když hrají 4 lidi, tak vyspálení je 8 vajec, víš. Pomoc. Tekunda. Mě odnesla. Aha. Tak to je blbý, ale. Já jsem u orta. No je to blbý, když tě seš furt zalezlej v tom. Nejsem, já tady běhám a teď oživuju studnu. Tady se spawnula, tak to je nějaká tady, lékárna. Tady je lékárna. Jo. A tam vedle hned dárek a orta s, to nevím vyslovit, tam to věc. S lepkou. Každopádně ta čupka mě zase sundala, když jsem měla u sebe vejce. Jsou mrchy, vole. A venku tak. Začíná pěkně chcát. Mhm. Jo, tady je ten... Já to nechci hrát. Mám vejce.
Jo, to je vejce s tím mečem. U mě je dýka. Kde je u mě? Tady. Jo. Tak já to vejce tady vyhodím někde. Tak ho tam rovnou můžeš jebnout. Ono tu je, ono tu je. Kamoš. Ty vole, to je úplně nejhorší, když pokladaš vejce a ona ti skočí na záda, vole. Není možný, že tě ta typka třeba během útoku nenajde, když zhasneš baterku a někde se jakoby zalezeš v tom baráku? Co, Petmene, je to možný, že když zhasneš a schováš se, že tě nenajde? A nebo to funguje jenom tak, že se musíš zavřít přímo jenom do skříně? Já jdu za tebou. Jsem nahoře v koupelně, je vedle mě hned lékárnička. Já mám. Vole, teď jsem se malé podělal. Stáváš. Horší je, že i když ta ženská po tobě jde a ty čekáš, že tam budeš mít ten jumpscare, tak nikdy nevíš, kdy ten jumpscare bude, vole, stejně tě to vyleká. No však právě, vole. Studno? Já mám pocit, že se spavla tady u mě. Nabíc toho, tak bych zasnul a nemluvil. Já myslím, že to nepomáhá. Ano, tak vyvrať ti blíky. No, pouštěj mě, já se bojím. Dáme tam to vejce? Já jdu dát to vejce. Už jde. Kurva, co to bylo? Já se musím jít rozsvítit, já vidím plný hovno. Studno. No? Kde vylezeš? Já vůbec nevím. Hele, někdo máte zapnutý můj stream a máte puštěný zvuk. On vylezl přímo u mě. Pavouci, fuj, ble, hnus. Nemám je rád. Stůj. Ne, ne. Ale už je pravda. Ona jde. Ale je pravda, že už tam jenom pár cest. Batman píše, že v této hře se nemáme schovávat, že máme prostě co nejrychleji spalit ty vejce. Tím ji zastavíme. Či ale už! Fuj! Hnus! Trame, já tě fakt nemám rád. Našla jsem pavouka, co měl u sebe neomytý vejce. Super. Proč mě nemáš rád? Já nic neudělal. Ukradl si mi tu skříň. Hej, tu mě nějaká mrcha kouše, vole. Jo, už tě vidím. Jo, on se spavnul u mě v koupelně, ale já bohužel... Hele, tady je dárek. No si myslím, že mě aspoň za to zvedneš. Jo, tady je ten oltář s lepkou. Uteč! Já jdu do háje, já jdu do háje. Tu je baterka, Katie, tu je baterka. Tady s tou ataky si ta, jako dlouhý žitě nemusí ani najít. A uteč. Ty ataky jsou teoreticky non-stop. Vím, že já nevím, jak se... No jo, Petmene. Jenže když chci zasvítit do těch očí, tak to nestihnu, ona na mě skočí mrcha. Mě kousnul pavouk.
Já jsem dole v kuchyni, pomoc. Tady nikdo není medkit. Já mám medkit i u sebe. Dole. Tak pojď, jdeme za ním. Jdeme za ním. Počkej, tady je na chodbě. Teda na chodbě, tamhle ve tom. Tady je medkit. Tak pojď a jdeme za ním. Musíme se nějak dostat za ním dolů, jenže já nevím kde. No. Tady jsou schody dolů. Ano. A já jsem v té jídelně asi, nebo co to je. Pavouk! Oho, děkuji. Tak, kolik nám zbývá? Je 3 oltáře? 4? Jo, ale pavouci nám odnesli všechny vajíčka. Jsou mrchy. Já vyčistím vodu. Já se lek obyčejnýho pavouka. Tady má jeden vejce u mě u vody. Voda vyčištěná. Kde je? Tady je, svítím na něho. Zdrhejte. Zdrhej. Našla jsem tady další vejce s tou lepkou. Je v koupelně. Ona mě odnesla, i když jsem na ní svítila. No to je právě to, že ona na tebe skočí mrcha. Hele, na toho pavouka nemusíš svítit celou dobu. Ono stačí na něho jenom zasvítit chviličku, jo. A on se pak rozplyne. A vidím tě, jak se tam někde plazíš. Já jsem v té jeskyni. Já se rovnou podívám, jestli tady nejsou ty odnešený vajíčka od těch pavouků. Lol, ona je tady přímo v jeskyni lékárna. Jinak ty vejce tady nikde nevidím. Takže Bůh ví, kam je oni odnášej. No, oni je nosijou na sobě. Ale někam je musí odníst, ne? Ne, oni furt je mají na sobě, proto my musíme najít vždycky toho pavouka, co to má zrovna na sobě, jo, to vejce. Jo, tady je teďkon pavouk jeden v té jeskyni s vejcem. Nebo čištěným. Studno, ty si kde? U pavouka? U tý ženský. Tak jí zabav. Díky. No hodně jsem jí zabavil, ty vole. Fuj, hnus ta hra. Vpravo, Katie, vpravo. Jo, ty seš tady. Meju vejco. Kde je nějaká? Tady. Mám vejco s křížem. Tak to jsem ještě neviděla asi. Já taky ne. Každopádně já jsem tady někde běhala a v koupelně, nějaký koupelně, bylo to vejce s tím zlepkou. Tady je další medkit. Kurva. Už zase? Já jsem v koupelně nahoře a žádný vejce nevidím. No tam to právě bylo někde, to vejce. Tak ho museli odníst pavouci. Asi jo. Já se lek
tady je oltář s kruhem. My máš potřebujem... u sebe medkit? Nemáš. Držupu. Jde hodně pavouků. Fuj, mám další špinavý vejce, jdu rychle umejt. Jo. Studno, vidíš někde medkit? Jenom pocovat. Tady je pavouk, který má na sobě vejce. Myslím, jo. Tak studu toho vejce. Tady je medkit. Tady je medkit. Jsem řekl, stoj u toho vejce. Ona je u mě ta píča. Vejce jsem dropla přímo u té vody, tam, jak se tam čistí, ale ta voda je špinavá, musíme ji vynížit. Studno, musíme vzít čistič, jo? Jo. Já jsem tady. Jo, počkej, já mám vejce, které je asi špinavé, ale mám u něho obrázek kříže. No to je ono, to je ten kříž, co já jsem předtím umyla. Já už běžím za váma s medkitem. OK. Oni jsou dole, ty medkity zrovna. Pacha pavouk. A to vejce jsem musel dropnout u té recepce. A ono už je teda umyté, jo, to s tím křížem, když vidím ten obrázek. Jo, ten obrázek vidíš, když to vejce není čistý, tak... Aha. Tak je zelený. A nevidíš na něm ten symbol. Jo, jenže my máme všechnu vodu špinavou. Já potřebuji najít nějaký čistič, no. Mám rád pavouky. A, mám tady další vejce, špinavé. Ne, počkej, ono je čisté, to s tím křížem. To je čistý, no. Já zkusím hlídat tady to vejce. Máš čistič? Nemám. To je to vejce, co já jsem dropla. Ne, to mám já v ruce. Zabila. Ne, já jsem dropla špinavý vejce. Aha. Já jsem chtěla tady to. Ona běhá u mě, čupka. Dobře. Já jsem se schovala. Ona tě čapla? Mhm. Čapla. Vydrž, běžím za tebou tě resnout, ale to je studna. Nemám, já vím, ale já musím... U mě je medkit a je to i kvítko. Já jsem v lázních u toho vejce. Mám čistič, konečně. Jo, ten jsem našel zrovna dole v kuchyni, když mě zabil. A přineste někdo medkit za mnou. Tak se vždycky domluvíme, že prostě jakmile nás čapne, tak si prostě dolezem k nějakému medkitu a tam u něj počkáme, aby nás ten druhej mohl rovnou resnout u toho. Jo. Kde je medkit? Nevím. Vidíš, kolem sebe? O, bacha, běží z koupelny.
Jo, tak má studnu. Ty vole, tu nejsou žádné metky, ty. Je, tu je vejce, baterka. Ahoj. Tady je vajec, ty vole. A žádný medkit. Ani žádnej nevidím nikde. A tady je dole, v té místnosti. Tady Katie. A vpravo v té místnosti by měly být dva. Tady je vejce, ty vole. Já nevím, já jsem z té hry nějaká zmatená. No, byla jsi dobře. Jak bylo to vejce? Já přečkám ten útok a pak vás zvednu. Jo. Já si dolezu k tomu medkitu, co je v té kuchyni. Dolezte si každý k medkitu, ať vás resnu. Trame? Hm? Ty máš klíč od runky 2, ne? No. Tak tady je místnost a v ní je jeden medkit a šampon. Jo. Je nějak černá obrazovka? Tady je vejce. Pojď. Jo, tady je ten oltář s křížem. Děkuji. Vem moc. Ten šampon, vyčistíme obě vody venku. Tady je otočný kříž. Ta čupka jde. Je venku. Je u té vody. Je mrcha. Já se schovat. Asi je po útoku. Já ji ještě slyším. Já myslím, že ona bude útočit permanentně. Já mám pocit, že na ní už vůbec nefunguje to světlo. A nebo jí musíš zasvítit fakt sebe, do očí. Já jsem na ní svítila, ale ona se zastaví jenom na tu chvíli, ale co na ní svítíš. Vejče. Jinak jsem dropla zase špinavý vajíčko, který jsem chtěla odníst. Jo, já jsem ho nechal. Teď jenom. Jo, ty seš tam. Jo, super. Teď se mi odpojili sluchátka. Takže vás vůbec neslyším. Už vás slyším. Máš tu někde medkit? Nemáš, co? Tady je. Tady je na hovno všechno. A druhý čistič. Jdu vyčistit další můžeš vodu. Můžeš jenom vyčistit po mně. Mám vajíčko s kruvem. Dropnul jsem ho u té vody jedný, znečištěný. Jo, počkejte tady. Jo, jenže to nám teď odnesli. Aha. Ne, tam je nějaké, to je špinavé, Katie? Jo. Tak vydrž, vyčištěno. A hned za mnou je další čistič. Tak já to hned po tobě vyčistím. Vejce s přespačkama. Jo, tak jo, vydrž, tady vydrž. Tady další čistič a ta lekárna. Vydrž, Katie, já vezmu tady to vejce s kruhem. A vložíme je tam oba najednou, co ty na to? Okay. Pamatujete si, kde byl ten kruh? Jinak tady je u mě... Někdo ve dorem patře, myslím, ne, v té místnosti, ne, nevím. Tady u mě je ortář s kruhem. Tak vydrž. A
ale nikde poblíž to není medkit. To žádnou ještě nedá. Jo. Tady Ortas, a já jdu hledat medkit. Pozor, pavouk. Katie, ty máš ten svůj kruh, ten svůj oltář? Tady je medkit hned. Ona tu běhá kolem mě. Ale nemůže mě najít, když mám zhaslou baterku. Pozor, pavouk! Kde matky? Pod náma. Aha, tak mě našla i tak. Už mě zase odtáhla. Matky je pod náma. Ty tam budeš rychleji přímo naproti schodům. Já se nepamatuju, kde jsou schody. Tady. Pavouk. Dobrý. Já jsem výdelně, nebo co to je? Teď jsem v hlavní chodbě. A přímo před tebou, za tou zdí by měl být. Fuj. Tady. Běhl přímo do náruče na schodech. Kde je Orta s tím otočeným křížem? Tak to nevím. Já nevím. Tady u mě je lepka. Spálila jsem ten to boko, teda ten yeah. To vejce s kruhem. To je asi jediná možnost, jak to udělat. Prostě jakmile máš vejce, tak se na všechno vyser a běž najít ten oltář a jebni ho tam. Yeah. Hlavně mě nechoďte oživovat. Jak to? Ta mrcha běhá přímo tady na té chodbě u mě. Dobrý, teď šla pryč, teď můžete ke mně. Já jsem jakoby nad recepcí. Já pavouk. Vzal tě? Jo, odnesla mě. Studno, kde jsi? No, správně jsi šel do té pavučiny. Hele, já jsem se spavla tady u tebe, tak jak k tobě dojdu. Ta čupka je magor. Kde je nějaký medkit? Nevidím ho nikde. A je přímo za váma. Už na vás startuje. Odnesla studnu. Ty vole, já potřebuji nějaký medkit najít. A
Vidím ho ve spodním patře. Já si myslím, že asi ve třech nemáme šanci to dát, no. Tady vidím pavouka, co odnáší vajíčko. Se odtáhla. Jen co směr resnul, tak mě odtáhla. Mě medkit nahoře. Jo, nahoře. Já ho nemůžu. Jo, ty jsi mi to vzala, aha. Jo, já jsem to chtěla udělat ASAP. Kde jsou ty zasunulé vejce? Tady je baterka, když tak. Tady je když tak baterka na zemi. No ty vejce odtáhly ty pavouci. Já jsem viděla minimálně 3 pavouky, co to odtáhly. Když tak vezmu ten čistič. Kde je to, ten opačný kříž? Teď jsem u něj byla, ty vole. A to bylo? Nahoře, dole? Nahoře. Ne, hovno, tady jsem u něj. Je to dole u schodů. A je u mě ta čupka. Pomáhám ti svítit? Přímo naproti těm schodům. Dobrý, jdu to tam dát, ještě odnáší. Dej to tam. Dej to tam rovnou. Batmane, tak máš jít hrát s náma, kámo. Nice. 8 z 10. Zbývaj 2 vejce. Ty vole, vás tu je, vy kurvy. Jsem v koupelně a je tady pavouk s vejcem. Tady u mě jsou... A ona běží. Nevím, kam běží ta čupka, ale někde tady běhá. A chodí tady pavouk s tím... S přesýpačkama. Jinak ta čupka je naspeedovaná, tak bacha. No, těch pavouků tu je, kurva. Zdraží? Jo, a nahoře jsem viděla pavouka s přesýpačkama. Ona mě zase čapla. Lepka, kde byla lepka? Skladiště nahoře. Hele, víte co, tak já vždycky budu návnadou, nechám se od ní chytit. Vy mě resnete a dáte tam ty zbývající vejce mezi tím. Kládám lepku. Koušou mě pavouci, rychle! Ty brko! Musíš ty pavouky spálit, nebo tě schoděj na zem. No, jich tady právě doběhlo až moc. Chodí tady oba dva pavouci s těma zbylýma dvouma vejcema. A ta čupka běží za tebou. No já jsem mrtvej. Já nevím, mrtvej. Kde je studna, ale... Studno, kde jsi? Studno! Já jsem hned pod váma. Tak nahoru nechoď, já jdu dolů, protože vím, že dole je medkit. Já mám jeden medkit u sebe. A ta čupka hlavně běhá nahoře jak magor. Ona je hrozně... Studno, myslím, že jsme u sebe. Teď běží k tobě. Thank you.
Ne, nevidím. Tamhle na stole. Kolik že nám chybí? Jeden? Dvě vejce. Nevím, ale tady je, tady je. Zaber ho. Přesýpací hodiny, ty byly kde? Ty byly, myslím, že nahoře. Každopádně ta čupka tady někde je. Já se od ní nechám čapnout a ty odnes to vejce. Dobře. Tady je další. Ale musíme zvednout ještě drama. Já už nemám UVčko. Nechám se od ní čapnout. Tady je lepka. Já si myslím, že oba dva ty oltáře budou nahoře. U mě je oltář s lepkou. Tak vem to vajce s lepkou a doběhni k tramvajákovi. Ale my nemáme vejce s lepkou, to je to. Ale on ho měl. On má přesýpací hodiny. My jsme ho měli. A tady je Macha! Běží za tebou. Já tu nikde medkit nevidím. Tady jsou všude jenom šampóny, ty vole. Už tam nám zbývá poslední vajíčko, ty vole. Poslední dvě. Jo, vlastně. Jo, tady je to vejce s tou, s těma přesýpačkama. Jo, u recepce, no. A ta čupka tady běhá, no. Tady je baterka, vem si. Jsem dead, no. Takže jsme mrtví. Ne? Jo. Left 4 Dead. Chcete Petmana, no prostě. My se tam koupem, ty vole. Hráli jsme to poprvé a proč jsme to hráli na druhou nejtěžší mapu, takže jako... Která je nejlehčí? No jasně, že Petman nemůžeš s váma, dokonce musíš jako. Dostala jsem jeden rituální token. A navíc... Já nejsem věřící. Petmane, já jsem ti psal na Discord, jestli s náma půjdeš a ty jsi řekl, že až večer, kámo. 89 minut nám to trvalo. 89? Jo. Petmane, já ti nemám asi... Musíš končit, jo? Jo, protože já jsem měla teďkon během toho, co jsme hráli celou dobu, mejt nádobí. A já to musím umýt, ještě než se vrátí Kuba z práce. Tak to máš za chvilku, tak na další hru se no, přidáš. No to nemám za chvilku, protože tam mám nádobí, který jsem neměla hodně dlouho, víš? No však jako než uděláme další hru, víš, to bude dalších 90 minut, to dáš. No já s tím potom půjdu připravovat večeři a budem dělat bramborový salát na zítra. To už mám. Že my jsme se bavili o tom, že bychom ho udělali zítra, jenže já jsem naléhala, že ho uděláme dneska, aby se přes noc uležel a byl zítra lepší. Jo, to tak mám taky, no. No nic, tak se mějte a díky za hru. Taky, papa. A přeju hodně štěstí. Tohle to bylo fakt o kousek. To bylo so close. So close, jenom dvě vejce. No. Teď už bych hrál ale s Petmanem, jakoby, no. On už jde. Dobrý. Ale asi je fakt lepší. Teď už aspoň víme, jak na to, že fakt je nejlepší jo. Pozbírat všechny tři vejce a jednout je tam zároveň, protože čím víc vajec spálíš, tím víc je ona nabůstěná. Ona pak ke konci fakt běhala hrozně rychle a vůbec na ní nefungovalo to světlo.
Otázkou je, jestli když si vezmeš baterku a máš tam ten oranžovej bar, jestli to světlo třeba na ní nepůsobí víc. Je to taky možný, no. Ale spíš je to tím, že ta baterka ti prodlužuje trvání. Ta baterka ti prodlužuje trvání toho UVčka. Tam je problém v tom, že ty jenom zastavíš a zastavíš jenom na tu chvilku, co na ní svítíš. Mhm. A nejhorší, co můžem udělat, je, že na ní bude svítit víc lidí, protože si všichni vyplejí tvoji baterku. Musíte se domluvit, kdo na ní bude svítit v jednu chvíli a jakmile vyplej tvá, tak na ní bude svítit další. A budete postupovat pomalinku, postupně, jo. Kam potřebujete. A nebo se prostě jeden prostě obětuje, nechá se odtáhnout, aby byl chvíli klid, abyste mezi tím spálili vejce. Přemýšlím. Tak se mějte. Tak jo, papa. Ahoj. Přemýšlím studen, do čeho si dám ten perk. Bo jsme dostali perk. Jestli další hra bude trvat taky 90 minut, tak budu hrát jenom chvíli už. Jenom třeba dvě hry. Ahoj, Petmane. Čau, Petmane. Čau. No. Já si teď dám jednu hru. Potom budu na chvíli končit a potom bych se až přidal, když tak. Jo. Ináč... Pre ty hry jsou dlouhý. Hraj si tu druhou nejtěžší mapu. Ale dobře jste šli, co to má. No a jako proč tam není někde napsané, která je jak těžká, vole? No, nejlepší to je jít jako za radom. Nejprve o tej nejlehší, až potom nejtěžší. No ale to tam není napsaný. Já jsem si dal rychlejší speed. Tak to. Daj ti tuto. Farma je nejlepší prostě. Ale tam se pálí ovečky. Ano, kozičky. Ano, přesně. To je nejlepší mapa prostě. To nechcete hrať. Ostatok... Psycho. A hlavně ten ústav, to je katastrofa. Já nechci pálit kozy. No tak iba můžeš benzín zbírat. Kdeže se zapnu ten arachno režim? Tady už pavouci nebudou. No nie, tu na nebudu, tu na budu taký, že sa budú plázniť po zemi. Ale ne, to je ešte horší. Ja vám to vysvetlím. Čekajte, ja sa dojdem rozsvítiť po svém byte, jo? Ináč, keď to chcete mať také zaživnejšie, tak môžete zapnúť blízky hlas. Á, to sme práve nechteli, aby sme sa tak nejak ako slyšeli, no. Jo, to musíte byť ako proste blízko, že keď si ďaleko, tak proste sa nepočujete. Mm-hmm. Čím bližšie, tak tým je počuť. No nechám to na vás. Já si nechce, já se bojím. Neboj sa. USA, 2006. California's Coyote Valley is blistering under the summer sun. Ana Puerta, leader of demonic local cult, the Watchers of Azazel, has not been seen for weeks. After her succession in 2004, Anna became obsessed with the idea of summoning Azazel himself. For 2 years, Anna experimented with rituals found in ancient texts as she searched for a way to raise the goat demon. The group fears that she has finally achieved her goal, but with disastrous consequences. As one of her most trusted followers, you have arrived at Anna's house to find out what or who has gone wrong. Je to o mnohem strašidelnější než fasmofobia, toto dopáje. Už jsme tu, hej. Ahoj, Tlustěchu. Okay. Já se bojím. Počkat, musíme nést takovou bránu. Počkat, teď po nás ještě nic nepůjde, ne? Ne, teraz ne, pokud mě zapálíš prvou kozu. Počkat. Teď musíme najít klíč, jo? Ne, tu musíš vyskočit. Prejdeš. Tu je papier, díky. Tak můžete dať to prečítat. Co to tu je?
14. říjen, no to je nedávno. Co to tu je? Naházení kost k rituálu nebylo jednoduché. Je dobře, že jsem měla tolik smrdutého sena. Aha. Možná nebyl nejlepší nápad dělat to všechno sama. Nathan mi vždycky říkal, že síla je ve skupině. No, to je pravda, no. No, jako hrát tohle to sám, tak to má ten člověk, kdo to dohraje celý sám a u mě velký obdiv, ty vole. Jak vám to můžeme vysvětlit, tak tu nám budeme hledat nebro kluče, budeme muset otvorit kozy v takých klietkách a s tímto senom jich jako nalákat. Urobíte to tak, že to seno hodíte před kozu a ona půjde k tomu senu, bude to jíst a vy potom... A čemu má kanister jako s tím? No, to ti ukážem za chvilku, keď půjdeš tam, kde šel pram. Pičo! Co to bylo, ty vole? Kozičky! Ano, tě kozy vypustíme za chvilku. Nemám rád kozy. No a ten benzín fakt bude se liat tu na... do tohto, toho oltáru. Sem. Jinak ten Azazel, to je kozí démon. Aha. To jste si mohli všimnout, že ty, čo nás naháňají, tak mají rohy. Prostě jako kozy. Tak tě se nám... Čemu je teda ten fuel? Ten kanistr s tamtím? Musíš jít tak k tomu oltáru. Co tam je? Když půjdeš za mnou. A to někde? Studňa. Když půjdeš za mnou. Já jsem tento pepo tu. Ten tlustej. Jo, za mnou. Keď půjdeš tu, tak tu na to můžeš naliat. Můžeš rovno naliat. Dovnitř, jo? Ano, no je přijdeš a tak to dáš. A no je to tak budeš liat. Ty vole. A potom tam dáš kozu. Já se bojím, mám doma duchy. Ježiš. No a vidíš, tak toto horí. Teraz já to ale myslím vážně, že se to ty vírají dveře. O, všechno to je zavřený. Fuj, já se bojím. Já to nechci hrát. Mám kluč. Tak si můžete přizvít zkužat čapnout nějakou tu kozu. Hned? Jo, můžete si vyzkoušet. Tak pojďte no, sem, ty klietke. Jinak lékárničky je dobré dávat na jedno město. Aby ti, čo jsou noknutí, tak dojdu si iba k tým lékárničkám. Chápeme se. Aha. A kam to budem dát? A dajme tomu, že seno budeme stakovat s tím. Já jsem stakuju lékárničky. Já bych všechno stakoval u toho, jo. A benzín budeme tam prostě, jo. U toho oltáru. Tak odomkneme oltáru, prosím teda. A zoberte si seno teraz. No a oni nám tě kozy vyrazili dvere sem. No a tuto už začíná. Mně se to nelíbí, já se bojím. Počkej, jsme nemohli hrát tu fasmofobii. To budeme hrát večer. Já tu je dopis. 17. říjen. Tu je kluž nejde. Slyší tady hlas klíč. V hlavě. Klíč od basementu. Prečítá papír. Já jsem našel klíč od sklepa? Ano. A počkej, nechoď prvý, nechoď prvý. Proč ne? Tram, pojď prvý, ty to všetko. No tak veď si sa posral, ne? Streamer první. Ale já už vím, co zastane. Streamer, streameři první. Počkej, proč to vidím já první? Co to je? Já jdu pryč. Pojďme no, ne, pojď. Co to je? Pojď tam. Tam se směje nějaká... No a to je všetko. Kde je? Já se bojím, kam zmizela? Teraz je někde v dome a chodí. Dob. Hm. Jelikož řekl... Jelikož řekl, že na tebe nebude útočit, dokud nezapálíš první kozu, tak jsem v klidu. Ano, ano. Ano, ano. Já když se bojím... Když kozu, tak... Ty v pohodě. Kičenky. No, momentálně teraz hledáme kozy. Mám klíč. A ty kozy jsou někde tady v baráku, jo? Ano, někde tu prostě jsou rozutíkány. A můžou na mě ty kozy chodit, i když jsem mimo... Ta démon chodit, i když jsem mimo barák? Ano, můžeš chodit všade. Ona si tu pustila televizi, vole. Takže když bude útok, tak se hlavně neschovávajte. Kozičko, kde pak si?
Potřebujeme klíče, já nevím, kdo má klíče tu, no. Já jsem našel klíč od knihovny. Já tu někde počujem. Ináč, co jste se tu, ne, tak... Když zasvětíte do očí, tak na chvíli jako flashnete. Ale ona má na to potom cooldown, takže nemůžete jako například 100 razy po sebe už. Můžete iba raz, dajme tomu za minutu. Aha. Je tam prostě cooldown. A já jsem ji asi našel. A my ju nechcem hledat. Já vím. Hlavně nesvětě do očí, ježíš, jsem se tě řekl. Ahoj. No. Vidno, že tě posadlo, teda posadla koza. A hej, ona má tu boka, halo. Ha, ha. Dobré. O ne. Počkej. Já nevím, kdo má tě kluče všetky. Já mám jenom od knihovny. Já jsem svůj klíč použil od basementu. Od basementu. A mám kozu. Tak ji nepal. Já bych nejdřív našel aspoň minimálně 3. A potom bychom je zapálil najednou, ne? Ano, ano. Ty nejlepší naraz palit. Pojďte hore, keď si chcete vyzkoušet, jak čapnout tu kozu. Já jít nahoru? Hej, ona tu je v pohodě, ona tu tak si chodí. Tak to tam nejdu, já jdu zase dolů. Ale keď si chceš vyzkoušet, jak čapnout tu kozu. Já se bojím moc. Tu jsem, blikám. Já si jdu pro seno. Pomoc. Aha, vidíš, tam je. Pojď sem. Tam nejdu. Pojď sem, otvor dvere a hodná jsem seno. Otvor dvere a hodná jsem seno. Hodil si ho? Ale dnuka musíš do té místnosti. A hod seno. Takto. A ta koza... Počkej, kde je ta koza? Aha, tu je, vidíš koza? No a tu přijdeš a čapneš. Aha, už jde. Vidíš, počkaj. Už ti jde na to seno. Zatím si nejde zobrať. Ona to je démonská koza! Fuj, kus! Hovorím, že to je Azazo. Mám kozu! A teraz můžeš zobrať. A hlavně nič neber teraz, lebo potom ti ujde. Musíš teraz držať a čaká na nás, pokým my najdeme kozy a potom to všetko narazpadíme. Tak já jdu zatím k ortár, ortář. Já to mám vyzerovat, víš co myslím. Oltar. Fuj, kus! Ty vole, co se to stalo? Proč se přede mnou spawnul nějaký blbeček? Jo, musíš jako vypalit mu oči všechno. A však jsi říkal, že to se dít nebude, dokud nebude aspoň jedna koza zapálená, ne? Ale ty demony budou furt vylezat. Aha. Ale ona nebude útočit, pokud nezapálíme prvou kozu. Máš kozu? Mám. No tak mě dávaj ještě, já si musím najít a spalíme to všechno naraz. Já jsem už ortář. Prosím na mě. Já si opeču bursty, zatím je to dobrý. Tak já se zatím dojdu na záchod. Já pokud najdu kozu. Ježiš. Kozičky, kde jste? No, puťa. Potřebuješ kľúč od kuchyně. Aha, no to je. Ježiš Mária, já jsem se tam zlatil, co ty strašně. Mare, co máš tu šest? Kolik těch koz je? 10. Je. A to tak musíme asi všichni tady zároveň držet to spálení, že? Počkej. Někoho upálím, ale ne, jedna koza se spálí a potom musíme zase tam naliat benzín a další pálit. Jo, takže my nemůžeme najednou pálit. Ne. Aha. To by bylo až velmi ľahké. Už Petma našel kozu? Hej, ináč, kdyby někdo noknutý, tak pojďte k tomu oltáru, jako k lekarničkám. Dobře, tak mu já zapálím prvou, dá? Dobré. Ta zhorí. A já tam budu vyhrát další benzín. Já se bojím. OK, a teraz když nás rašne, no tak jsi do očí. A nám nezabije, hlavně nám nezabije to, co má kozu. Jak to zapal?
Pálíš kozu? Zabij. Hej, už mám benzín. Tamže! No tráme, pod dozadu, ty máš kozu. Pozor, kde už ide, zasvědí do očí. Není zabijí potom na kozu. Musíte teraz hledat na kozí, rýchlo hledajte kozí. Pane, jak seš sa do baráku? Já se bojím. Na mě ser, choď hledat na kozí. Ty máš lékárničku. Ne, nemáš. Choď hledat na kozí. Zober si seno a tak žádaj. Já nevím, jak se dostat vůbec do baráku ani. Však tu máš dvere na boku. A nechceš teda zvednout, jo? Už je. No, už ma nikto zobral. Ok, berem seno a... Rýchlo pojďte hrát na kozí, teraz budeš nasrátá. A já můžu sprintovat pořád? Hej. Potřebujeme kľúč. Tráme, ty máš kľúče. Od knihovny. No, aj od kuchyne sa mi zdá, že máš. Ne. Tak tu knihovnu musíš otvoriť. Ona za chvíľu bude útočiť, takže... A kde je knihovna? No neviem, on to je tu troška chaos v tejto hre. No. A tu je, pri mne, tu. Pred chvíľou si bol u mňa. Tu som. To byl Batman. Teda to byl ten. Tu. A tu na. Studna. Sem. Poď. Karnička na zem. Fuj, tady sa mi to nelíbí. No tu je ta knihovna, kde ona ako študovala to a zazela. No, potrebujem kľúč od knižnice. Toho má. Je Trump. Nemám. To, ktorý je. No, potrebujeme teraz kľúč od ďalších kôr. Takže hľadajte všade. Kozy. Kozičky, kde pak ste? Počka, vlastne je tu aj tretie patro, tak asi tam hore. Poďte nám tretie po schode. Na třetí? Jo. Som hore. Mhm. Já a tu jsou další kozy. Jen potřebujeme od nich kľúč. Rychle kľúč dáky. Mare, tu vás je koľko? A? Od spálené pre hosti. To potřebujeme. No, u té sem. Ale tu na si, ne? No, byl jsem u ty spálny pro hosty. Tu je koza. Pouště na zem seno. No, tak asi drahá. Kde si? Ok, už mám, idem otvoriť ďalšie kozy. Takže, ich potom chcete pochytať. Už je na srata. Otvoril som kozy. Dúfam, že mňa nečapne, ja mám kozu. Po prípade, keď zomrem, tak... Kdo zemřel? A no, takže tam. No kdo tady jsme nejvíc, vole? Ježiš. Fuj. Skudně, pojď oživit tráma. No běžte spalit kozy. Já nemám jednu. Já se doplazím v nějaký lékárničce. Já už jdem pálit další kozy. Abo ne, ještě nejdem. Keď budeme mať všetci kozu. Keď spalíme všetci kozu teraz, tak budeme mať 7 kóz. 6? Ne. Pretože nie je teda, že jedna voltári, vieš? A my keď budeme mať všetci traja, tak... Proste máme. Si oživený. Seno je niekde vpredu. Idem ho zobrať. Ja sa snažím dostať ven, abych ťa oživil. Ja už som naživu. Oživený. Aha. Hľadajte hlavne tie kozy. A to si můžou být, ty můžou být po celý mapě, kdekoliv, jo, úplně. Ne, můžu bývat v dome. Mám v dome? Jo. Já jdem zatím lékárničky brát, vyhledajte kozu. No, jak oltářina, nosím mám aspoň kozu, tři mám benzíny. Kozu. Mám kozu, je tu na uschodoch. Kde jsi? Tu na dolu, prvé patro, a je tu na uschodoch. Uschodu? Pojďte někdo zobrať. Studňa. Já se snažím najít schody. Ty si někdy tu predo mnou.
Počkej, já zkusím. Tady někde. Tu ne, tu ne, aha. Dal jsem mi cenu, no beru. Já vezmu mekarníčku a jdem ji odnes. No pojď, kozičko, mám čekat u oltáře, jo? Hej, ty, čo mají kozu, tak čekají u oltára. A hlavně jinak nezomru, ty, čo mají kozu. To je důležité. Lebo potom jich bude třeba naháňat aj vonku. Je tu někde ďalšia koza. Za chvíli je útok. Ale ne, nechci útok. Trámy máš? Kozy? Nemám. Okay. A kolik dostanu tokenu za to, když to dohraju? Uf, to nevím. Jeden. Ako jsem to dohrál, ale hrál jsem to ještě vtedy, když nebyly tokeny, když nebyly takéto věci. Já ten benzín zatím sem nanosím, hlavně ho tam nedávajte. Ty vole, uhni blaženo. No bacha, právě za chvíli útok. Tak nedoporučím být u něj. Jo, to čapne hneď. OK, mám. Počujem někde za kozu. Někde tu bzučí. A mám další kozu. Či už tu někdo láka. Hej! OK. Ráme mám pri teba kozu, potom zober to. No tu byla ta pizda. Počkej, ona už je na seno. No a zoberi a utekaj ku studni. Samozřejmě, keď zomrem, tak ma neoživujte, ale pálite ty kozy. Ak začne útok, tak je utekám k vám. No problém je, že není zapalený oltář, je tam ta koza. Studňa, ty máš kde tu kozu? Já jsem si chtěl rozsvítit baterku a omlouvám se mi Slavka z Mačko Gčko. Ale to nevadí, on stejně musí někdo použít to, ne? Vzít benzín. Tady mám kozu. Když máme všetci kozy, no. Tak zobere jednu. A jedna je v oltáři, tak jak to vezmeš? Mám jí! Seno sada, víš? A ona, ta jedna koza pojde na to seno a druhý pálí. Na rokom to dám jednu seno, že keď někomu ujde, tak neuteče daleko. Já jdem hned žádat další kozu. Tu budeme mít 7, potom zase 3 spalíme a vyhrali jsme. Yeah. Len to bude ťažšie, no. Len tie kozy sa teraz hneď tak na prd. Hore koza. Prosím, neútok teraz. No tak, teraz nebudeš útočiť. Keď hľadám kozu, nebudeš útočiť, ty. A neba. Mám kozu, nemám seno. Super. Ale ten potkám tu často. Ale tak, oni sa nám tu už naspawnovali a celkom dosť. Dobrý, ja nemám seno, ale mám kozu. Ježiš! Fuj, som sa zľahkol. Co? Stůj, já si prohlížím tu tvoji satanistickou kozu. Nádherná, veď. Níže jo. No. Tak je to furt chudinka teda. No tak, já nemám seno. Už jsem našel 3 kozy. A nemám seno. Kľúč. No dobré, tak asi si jdeme pálit. Uvidíme. Však se nasou před barákem na druhé straně. Zjistil jsem. Joj bože. Musím jít pošleno, tak dělej to. No a koz už by se mal rychle najít. No tak, seno, jest, mám jedno seno. Prosím, neútok. Tak to máme čo najľahšie. Je to dobrá hororovka. Koza, poďem. No no, rýchlo, rýchlo, žer, ponáhľam sa. Díkes. OK, už idem, mám kozu. S tými vajcami to je ťažšie, no. Tam už to musí byť tryhard. Máte radi ústa však? Ne. Pretože tam to už je oveľa ťažšie než tu.
tam vám pokojně dám. A přitom tak. Snad by mělo být, ne? Z logického hlediska. Okay. Že si prostě vybereš obtížnost, ty vole. A je jedno, jakou mapu si dáš. A ne, že vybíráš obtížnost, plus každá mapa má obtížnost. Nice. Dávám kozu, nebo ty, dobrý. Počkat, já jsem tam dal kozu, nebo ještě mám? Ne, krikeš a chodí tam ďaleko dozadu, mě tam. Já jsem šel zničit toho hňupa jenom. Ona teda z něho zabije. Počkat, já jsem tam dal kozu, nebo mám ještě v ruce? Ty ho máš v ruce, vidíš vlevo nahoře obrazek kozy. Víš, že jsem... Rychle spájte tu kozu a utíkajte. Tak tam dej benzín. Dobre, nechajte sa čapnúť. Ten, čo nemá kozu, nech sa nechá čapnúť. Ten, čo nemá kozu, nech sa čapne. Nie... Studno, nech sa čapnú. On má kozu. Ja už som do nej vlítnul. No, studno, náli tam ten benzín. Je to tak zľahko, chvíš. No, jak si vyšel první. Vem další benzín už. Tak, lej. No to čo? OK. Jedno se jedno je na sobě, tu ne. Pozor, jde útok. Točí. Pozor. Nechoďte ku mne. Ona u tebe? Áno. A je nasrata veľmi. Už má rohy. Už beží jak Naruto. Skoro. No nie Naruto, to nie je Naruto. Tak mňa našlo. Studne musíš nás oživiť rýchlo. Čeká, jdu rýchle k tobě. Ja tu mám lekárničku. Prostě najdi lékárnu a rychle odjít. Nebo teraz můžeš prehrát, chápeš. Já jdem k lékárničkám dolů. Lékárničky zvonka na studě. To zvon z domu. Super, kudňa, čo robí, kudňa. Oživuj, rýchlo. Rýchlo, oživuj. Dobre, ešte nemám pozdíku. Pozor, ide. Poďte hneď, poďte sem. Za mnou. Za mnou. Kde je Trump, alebo... Pleci. Tam nebudú, ona tam robí. Poďte sem, tak. Nemôže. Ja vám ukážem taký trik. Môže tam, tak. No prej už ne. Už nie? Ne. A ja tam nejdem, tam. Tak ale ja to viem, otestujem. Ona tam môže ísť. Ja ti ukážem taký trik studňa, hej. Ona pôjde sem. Keď to robí a utekáš do domu. Chápeš? Ty budeš utíkať? No tak jasne, zase ti ísť do očí a zdrháš. A ja si nechám chytiť, jo? Nie, ty utekáš tiež. Ja a však teď neutočí, ne? Utočí. To podľa zvuku takého... ...kde blízko, že... Ja žiadny nemám, ja mám jenom bousku. Ja taky žiadny nemám. Ticho, teraz už. Vlastne není, lebo vy ste, aha. Nespálili kozu. Takže rychle Seno a najít kozu. Jo, Seno je vpredu. Útočí! Pojďte von! Útočí! Tak já to vyzkouším v té kleci. OK, studňa potom. Já ji posvítím nebo ty? Ty ji posvítíš? Obě dva já možná. Tím pádem rychlejší jako stáneš. No a ona asi vám nepríde, tak. OK, tak asi to nedmú. Studňa poď prvá.
Jdeme dovnitř, ty jo. To prdele, zbroje jsme se čekáte. Hej, jdeme do mé dvnitř. Mám ju. Koho? Už jde. On je nikdy vnuka, on je vnuka. No, jsem dead. Cvič, utěkaj, běž. Já jsem dead. Já jsem zdrhl. Chytla mě. Ok, tak asi si bylo nejblíže, ne? Vidíš, a mě si v té kleci nevšimla. Ok, tak už to asi funguje, lebo vím, že tedy ona na mě prešla tady. I nemůže jít jako, odpočet jsem. U mě hned met někde nahoře. Ano, a je to aj kouzla. Počkej, kde je ta, ježiš, kde je tento, a je tento. Děkuji. Jo, v pohodě. Dobré, hledaj kozy a senu. Mám kozu další. Tady je koza u mě. Ale nemám senu. Máme problémy. Nemáme senu, nemáme nič. Ona běží za mnou. Ináč, ten, co bude mať kozu, tak nám ji rovno spálí. Teďko už máme rovno spálit, to. Mám jednu kozu. Rýchlo, more, je koza, tak já nemám ten. Idem ju dať iba do oltára. To znamená, že už len dve okozy nám budú chýbať. Ja sa snažím nájsť tamtú. Dve kozy a vyhrali sme to. Ja sa snažím nájsť, jak sa tomu říká. Seno. Utočím. Ja mám seno na stakuje, kde. Nevím, kde je tam, čiže. Mě tady chytil nějaký mamrz, vole. Tram je u mě. Koho chytil? Já je tram. Tram dítě nesu. Moc tebe seno, Trame, díky. Prosím. Tram dítě nesu. No, teď já jdu rychle hledat kozu, ok? Chybají nám dvě kozy, stoj, tram. Jaha. Já jdem po seno, vím, kde je další koza, takže máme možno výhru. Já vím, jedna koza byla v tom třetím patře, pokud si napletu. Já jdem po seno. No já jsem prošel celé to třetí patro a žádná tam nebyla. Mám dvě sena, vonka ještě jedno. Odbíjaj hodiny. Já mám jedno seno u sebe, mám jedno seno u sebe. Tak nie, chybají nám ještě, máme sedm. No, dvě kozy nám chybají. Utok. I'm dead. A to tam žije? Zatím hej, jo. Nikoho nečapá. Jsem dead až teraz asi. Tak mě. Ona se uklidní, jo. Hej, daj si ty kozy. Už to skoro máme vyhrát, chlapci. To musíme dát. Tam nejdem, tam nikdo, tam je počut. No. To prdele. Mal si kozu? Našel jsem kozu někde, ale chytla mě. Tram, oživíš ho, prosím. Já mám no, ona ho teprve někam podnáší. Tak jdeš za ňou, chápeš? Já hledám kozu. Ještě jednu. Je tu u mě teďko. To nevadí, on tě oživit může. Takže pokud není hunt, tak je to všechno v klidu, jo? Jo.
Tady nikdo, ale není medkit u mě. Tak vylez ven, ona tě vezla do sklepa, ne? Mám kozu. Někam, dolů. No, tak vylez ven, u toho vánočního stromečku jsou medkity. To nám potřebujeme, aby si šel zapalit ten oltář. Rychle. Dobré. Pálím oltář. Já už běžím k tebe. Už ho palíš? Ano, hoří. Je teď zaštvaná. No to nám chod hledat, neboj se, on nám teraz bude klus, je už teraz jako uklidný. No já hlídám, kdyby přiběhla sem. To je rychlá. No on je Naruto teraz. Dobré, další koza. Takže ona teraz bude na chvíli jako má být rychlá. Ne, běží, hanti. Pojď sem ku mně, studňa. Studňa, pojď sem. Pojď sem, studňa. Stoj. Jedna koza a vyhrali jsme, pojď. Jedna koza a máme výhru, nevím, kde je seno. Já nemám ani seno, ale... No je to seno. Vonka. Já budem hledat multiko dva. Ježiš, tam má mám seno. Za nohu. Máš seno? Hledaj kozu. Je u mě. Ale kurňa už! Kde je u tebe? Čapá ho. Využijte času. Je venku někde. Musíš mít kozu, jak prehrávat. Já tu hledám všade kozí seno. Nie, more, na jednu kozu prehrám, je to nevrát. To je rychlá. Koza je někde dolů, na prvom poschodí. Já jsem na prvním poschodí, ale tady někde asi jít. Ne, já nemám nikde lékarničku. Kde jsou? Mám lékarničku potom. Stoj, mám. Pojď oživit, jdem oživovat, hledaj kozu. Ona se tu vsteká na zahradě. Karnička, pojď. Tram, stoj. Já jsem ti šel naproti. Tady někdy slyším kozu u mě, ale nevidím. Ano. O ne. Ale nemám seno. No věc, tak seno, vpředu. Druhý poschodí u mě. Mám seno, vonka. Vonka se spánuje seno před tebou. Idem. O nie, ona ma čapne, pomoc. Kde si? Na treťom. Kde je ta koza na treťom? Ona tu nikdy nejde. Chudne. Kde je ta koza? Studňa. Kde si? Tu jsem. Tady někde jsem slyšel. Slyšíš jí tu? Hej, ona je dolů. Pojď rychle dolů. Teď mě vynesla do mezipatra. Je za váma, jak kdyby. Choď oživovat. Nemáme klíč od té místnosti, od kuchyně nemáme klíč. Kde je medkit? Dole. Pozor! Doriči, no tak jsme prehráli. Sakra. More, nie, mě zabije tento. Nie! Já jsem mrtvý. Já nemám UV. Takže jsme mrtví. Já jsem mrtvý. Mě zabije, já jsem nemám UVčko, sorry. Sakra. Go to hell. Že mohli jsme to vyhrát, ale mali jsme zamknutou místnost, kde byla koza.
No ale to už nikde nebyl, no. No, najlepšie taktika je na začiatku, nepaliť kozy, ale otvárať si všetky miestnosti, čo sú. No. Nastakovať si lekarníčky na jedno miesto a benzíny na jedno miesto a seno. A potom to vyhráš proste hneď. Tak ja si teď dám ešte jednu, potom si pôjdu ďať nieco rýchle k večeře ako? A potom až zahrú. No ja už teďkom hrať nebudu. Keď chcete. Tak večer to zahrajem zase a uděláme to podle Petmanovo taktiky. No večer už mám domluvenou fazmofobii od 7. A jelikož je půl šesté, tak potřebuju uvařit, abych stihla aspoň něco. Takže vám moc krát děkuji za hry. Já taky, já taky. Já těž. A večer o 19. fazma. Tak ahoj. Dobře, ahoj. Po druhé jsem si zahrál. Ahoj. Ahoj.